krásný den. Já vás vítám u nového vlogu takhle z auta. A my jsme se dneska rozhodli, že si zajedeme na Čínu. Je to Čína? Ano. A kamže? Asi Zlatý kuřata. Zlatý kuře, nebo nějak to, ohnivý kuře, nebo nějak tak se to jmenuje. Ví o tom hrozně málo lidí asi, nebo my jsme o tom třeba nevěděli. Takže to jdeme zkusit, jinak já jsem včera byla u kadeřnice a nechala jsem si šmiknout ovču a nabarvit. Ježiš, to se toto klepe. Takže si myslím, že je to docela hezký. A jsem jako moc spokojená, přijde mi to takový zase oživení trošku. Že jo, lásko? No, tak já vám to ukážu, jak to tam vypadá. Takže mi nakonec místo Zlatýho kuřete, tak se to jmenuje. Tak jsme se rozhodli, že se zajedeme normálně do Mercury na suši, protože ono tam neměli a já jsem chtěla převážně suši. Takže jsme se rozhodli, že to nakonec vezmeme tady do Mercury a dáme si to jídlo, pak se podíváme po nějakých obchodech. My jsme teď v garáži, takže vy možná špatně uvidíte. Já jsem si dala suši a dávit nějakou polívku a pad thai. Zkusit takhle bundu, ale nevím, jestli je to úplně dobrý teda. Tím šatům to nevypadá moc dobře, ale asi se naše obecně ani ta bunda moc nelíbí. Ještě zkusím tu druhou. Asi se mi nelíbí ani jedna. Koupili teďkon takhle bubble tea-čko. A tady ten chai time u nás Mercury je úplně nejlepší, protože jinde mi to ani tolik nechutná. Toto je malinový a mám tam nějaký mix želé a kuličky malinový a borůvkový, ale je to fakt dobrý. Doporučuju tyhle ty. Dneska už je další den a my jsme se rozhodli se jít podívat semka do Římova na přehradu. A je to takový 5-kilometrový okruh, si myslím tak. A projdete si tu takhle lesíčkama a takovou stezkou, podíváte se tu právě na tu přehradu a je to tady takový moc hezký. Takže my jsme šli dneska na výlet, protože venku nádherně, já vám to trošku ukážu. Jsem to dobře četla, nebo mi to někdo říkal, teď nevím. Tak tady by, nevím jestli tohleto, nebo tohleto druhý, ale tady by to měl být mlýn. Já vám to dopovědět k tomu mlýnu. Tak ono se traduje, že tu straší, protože tu byl nějaký chlap, co svoji ženu zabil, zakopal ji do země a nějak to celý posavoval, aby jako zahladil stopy, aby to žádný pes nemohl vyčmuchat. No a nakonec nějak na to přišli, protože... Jo, ale by u nás bylo obyčku. Jo. A tam zjistil, že už tam byl bez žen. Ano. A já ho nenatočil, nemoc vysoký. Takže to prý prostě straší. Před chvilkou přijeli z výletu, já jsem se teda odlíčila a všechno, protože už nehodlám dneska nikam jít. A rozhodla jsem se, že zkusím takovej tiktokový recept. Je to vlastně trošku něco jako štrůdlo, mi to přijde. A vy tak jako nakrájíte jabka, vykrojíte prostředek
a uděláte to tak, že to obalíte těmi listovými těsta, vypadalo to hrozně krásně. A já jsem se rozhodla to zkusit a předat vám to takhle, abyste věděli, jestli třeba to stojí za to, jestli to taky zkusit. Takže se pojďme na to podívat. It was a long shot, but I took it. I had a proud heart, but I caved. Are you a killer? Oh, an innocent baby. Never had a homeland to run from your feelings. Now, when you're looking in the mirror, you can't tell if you're a killer. Oh, an innocent baby. Never had a home, never step you took by yourself. Ona na to měla takovou speciální prostě, jenom takovýhle kroužek, kterým to vymačkávala, ale já to nemám, takže jsem chtěla zkusit skleničku, jenže ta je prostě hrozně velká. A nakonec mě napadlo tohleto pítko od flašky a musím říct, že to s ním nejde zas tak špatně, je to sice větší, takže u některých mi to takhle prdne, ale myslím si, že to nevadí. Tak jo, zkusila jsem jich pár a mám pár poznatků. Jabka si nedějete dopředu, protože pak pustí vodu, mě to samozřejmě nenapadlo. A takhle se vám roztečou, nicméně jako drží to na tom. A to listové těsto se snažte vždycky co nejvíc natáhnout, protože na tyhle ty větší kolečka musíte pak dát ještě půlku z té další linie. Teď vám budu ukázat, jak to motám. Je to docela pro lidi, co nebaví jako tvořit, nebo ne tvořit, ale pro lidi, co nemají moc trpělivosti, je to takový dost, no prostě se s tím dost štvete, to jsem chtěla říct. Ale jinak, když už pak najdete jako systém, kterým to dělat, tak už to jde celkem rychle. Já to vždycky takhle tam prohodím celý, vždycky si to trošku zase natáhnu a hodím zpátky. Já už je mám venku a dopadly takhle krásně, tohle ten strák rozpad, ale úplně nádherný, jsou úplně měkoučký to je. Myslím si, že to bude moc dobrý, takže vám dám ještě update, až to ochutnám, jestli je to fakt dobrý. Takže je to brutálně dobrý. I David říkal, že je to moc dobrý, že to chutná líp jak obyčejný štrůdl, že ten by ho tak nelákal, ale že tohle je to fakt moc, moc dobrý, takže to zkuste. Ten mě kýváš hlavou, že jo? Ne, je to fakt moc dobrý, doporučuju. Doma a rozhodla jsem se jít vydepilovat nohy a jdu vám ukážu zad, co teď používám. Používám tady je to od Balej. Je to prostě, já si myslím, že je to cukrová pasta nebo se kvídla, teď to tam nevím a tak rychle to nedokážu najít, ale prostě myslím si, že je to cukrová pasta. Krásně to voní, vy to dáte do mikrovlnky, na chvilku to rozehřejete a pak to strháte těma dlema páskama. Ono je u toho byly ty pásky a já si je pak dokupuji ještě v Nanny Niles, protože tam je mají. Takže jdu na to a můžu doporučit, protože mě to s tím nebolí a je to rychlý. No a chlupky třeba mě potom na nohách vydrží třeba 3-4 týdny,
bez toho, abych viděla, že mi ty chloupky rostou. Takže fakt to doporučuju. Už sedím u počítače, už mám nohy dodepilovaný, jsem ráda konečně. A teď jdu tady objednat farmasy a myhy a pak půjdu trošku poklidit a uvařit něco Davidovi, protože se rozhodl, že zkusí být vegetariánem. Myslím si, že mu to moc dlouho nevydrží, ale teď to dodrží asi třetí den, takže mu udělám něco, aby měl pocit, že ho v tom podpořím teda. Jestli vám můžu dát tip na nejlepší řasenky, tak jsou to tyhle ty. Jestli budete mít někde možnost se objednat, tak se objednejte. Teď jsou tady za super cenu 325 Kč dvě a to je prostě super cena. A každý, komu se mi doporučuje, tak ví, že tyhle ty řasenky jde úplně nádherný řasy. Já teda nosím umělý, ale když nemám umělý, používám přesně tady ty řasenky, protože jsou úplně nejlepší. Tak já jdu právě na řasy. Už je mám fakt ve špatném stavu, takže se moc, moc těším. Už mám řasy hotový. Nechala jsem si udělat mokrý efekt, myslím, že se to tak jmenuje. Ty řasy jsou rakety, fakt se mi to moc líbí. Můžete posoudit sami, já už se válím. Teď jsme večeřili a já asi tím ukončím tenhle vlog, protože už moc teď nemám nic zajímavého, co bych vám do vlogu dala, takže aby to vyšlo, sice bude kratší, ale myslím si, že vám to vadit nebude a že si vlog užijete i tak. Takže se mějte hezky a pa!